Kolem 10 minut. Poznáte to tak, že opravdu máte ten sníh totálně tuhej, že ten krupicový cukr je v tom úplně rozpuštěný, že vlastně tam už není žádný ten krupicový píseček a že opravdu se vám po vyndání té metličky nelámou ty špičky toho sněhu. Já jsem sloučila několik receptů dohromady a vlastně úplným základem a ve všech receptech je to stejný. Na 4 bílky 200 gramů cukru. Zásada číslo 1, neubírejte cukr. Jestli nejíte cukr nebo držíte dietu, blablabla, tak tenhle dort vůbec nedělejte. Čekajte, já tady mám nějaký, to je asi od citronu, jo, to je pecička od citronu. Tak to vůbec nedělejte, to nemá smysl. Prostě tenhle recept je o sněhový pusince, která je z bílků a z cukru. Hotovo. Bylo mi doporučeno vymazat si mísu, ve který to budu šlahat citronem. Takže já jsem omazala tu mísu citronem, mám tady v tom teď 4 žloutky, které půjdou do šlehače. Budu tam postupně přidávat takhle 200 gramů cukru. Nahoru, nebo až se to všechno vyšlehá, udělá, tak se tam přidají 2 lžíce citronové šťávy, nebo můžete dát balzamikovýho octa. Já jsem měla balzamikový oct jenom tmavej a tím pádem jsem tu Pavlovu, kterou jsem dělala kdysi poprvé asi před, já nevím, rokem a půl, možná jsem ji dělala pro nějakou návštěvu, tak jsem měla tu Pavlovu takovou tmavší, což mi jako trošku vadila. Jsem chtěla bych takovou tu klasickou bílou, proto teda budu přidávat dneska tu citronovou šťávu. A nahoru byste to ještě měli zasypat 1 nebo 2 lžičkama bramborového škrobu a taky už jenom jako lehce zamíchat. Pak si vlastně vezmete plech. Na ten plech úplně nejideálněji, když si nakreslíte tvar, který chcete, aby ta Pavlova měla, a ten sníh si vystavíte do takového tvaru, abyste tam měli hezky prohlubeň, do který potom dáte vlastně tu smetanu. Všechno se to peče v uvozovkách, spíš suší, od 100 do nějakých 120, 130 stupňů kolem hodinky. Jakmile začne Pavlova lehoulince zlátnout, tak vypnout troubu. A pozor, teď je další věc, která je u Pavlovy asi úplně nejdůležitější. Během celého pečení a po skončení pečení nikdy, nikdy neotvírejte troubu. Ta Pavlova musí v té troubě zůstat až do vychladnutí bez jediného otevření. Takže nejideálnější je, když si těsto a korpus uděláte večer, necháte to tam hezky přes noc vychladnout a ráno to naplníte, dáte tam čerstvý ovoce, hotovo. Protože já to třeba budu plnit pouze šlehačkou, vzala jsem ještě tuhle tučnou 40%, takže já tam budu dávat jenom čerstvou šlehačku a budu tam dávat nějaký maliny. Já to budu ještě dělat trošku speciálnější, viděla jsem na Instagramu fotku, kde to byl jako Pavlova věnec, kde to mělo takový jako zvláštní tvar, no tak uvidíme, jestli se to jako všechno povede. Každopádně teď jsem vám řekla takový ten úplný základ a jdeme šlehat. Tak já jsem si takhle předkreslila ten jakoby věnec. Já to budu chtít dávat na tenhle tác. A tomuhle tomu budu jako přizpůsobovat ten tvar. Teď vám ještě ukážu ty bílky. Samozřejmě na to šlehání můžete používat jak tenhle robot, anebo klasický mixér. Podívejte se. To je tuhý. Nádherně tuhý. A je hlavně ta poleva úplně, nebo poleva, ten sníh z těch bílků je úplně lesklonkej díky tomu cukru. Nádherně lesklej. Fakt jako, to je úplně tvrdý. To je tvrdý, ještě to párkrát promíchám, tě tam dodat, cítím ještě trošku jako cukřik, ale musím říct, že tohle, a nešlehalo se to tak dlouho, šlehala jsem to, no já nevím, do 10 minut, já nevím, 6-7 minut, fakt jako krása, že jsem na to zvedá. Budu to plně do pytliku, to jsem taky u Pavlovy nikdy nedělala, tak uvidíme.
Tak, teď už je to hotový. Udělal jsem si tady dělíky, aby se tam pak vešlo dostat ty šlehačky. Je to jakoby takhle. No, tak uvidíme. Krásné dobré ráno. Takže Pavlovu jsem nakonec nechala při 100 stupních sušit zhruba 40 minut a potom jsem to zvýšila na 120 a nechala jsem to asi půl hodinky. I tak mi malilinko zhnědla a musím říct, že se mi vůbec nepovedla. Prostě se mi celá rozpadla. Takže jsem ji musela nechat nakonec na tom pečícím papíru a hold to budeme jako paštit tak jako rozsypanou Pavlovu prostě, tak jenom abyste věděli, že ne, po každý se musí všechno povíst. Do toho ještě já jsem kupovala ty 40% smetany a když jsem jí mixovala, prosím vás, nepřemixujte jí. Ta 40-ková je strašně rychlá. Opatrně. Ta 40-ková je strašně rychlá. A ta první se mi zdrcla, ta druhá už byla v pohodě. No, tak aspoň takhle. Samozřejmě s nutnou asistencí pojďme si sem rozbalit. Pojďme se rozbalit balíček. Dobíčko, to je pro maminku. Pro maminku. Dobíčko. To není žádný kočičí Zalando. Nějaký kočando. To je pro maminku. No, tak prý ne. Tak. Já jsem vám fakt chtěla ukázat, co mi přišlo za balík, ale evidentně mají někteří členové naší domácnosti úplně jiný názor. Takže prej si mám nasrat. On je strašně lekavej. Promiň, dobíčku, no tak... Já vám to ukážu, až se tady maestro vyspinká. Jo? Je! Halleluja! Budu se kucí mazlinkovat, tak vám můžu ukázat teda to ten zaláč. Ten zaláč. Já jsem využila tý slevy, která byla teď začátkem, nebo jako teď jako přelom březen-duben. Teď dneska máme úterý. A já jsem to objednávala v pátek večer. A je to úplně jako super, super dodej, jako to nemá chybu, jako... Věc, ze který jsem nejvíc nadšená, protože všechny tři věci jsem se trefila a jsou boží. Dobíčku, já tady prosím tě ukážu botičky, prosím vás. Já už jsem říkala v... To jsou Aldo boty. Já vůbec nevěděla, jaký, nebo co to je za boty. Já nevím, co to je za značku vůbec. Call it spring. Tady píšu... Aldo. Asi nějaká jako součást Alda. No každopádně, já jsem o tom mluvila ve streamu, který jsem dělala, myslím, že v neděli. A mluvila jsem o tom, že prostě scháním už dlouhou dobu univerzální černý koženkový baleríny nebo takový ty jako capky. Vím, že někdo se dělal prču z toho, že baleríny, jako jestli se ještě pořád nosej. Hele, to je takhle, potřebuji nějaký nazouvací boty bez podpatku, který vytáhnu prostě do práce k elegantnějšímu outfitu, takže prostě elegantnějšímu, takže džíny, svetřik. Jo, k tomu prostě, ke svetřiku, k džínám se mi úplně nechtějí nosit tenisky, ty spíš si zvolím k nějaký jako mikině, ale pokud mám třeba svetřík, košily a k tomu prostě nějaký typ džín, tak k tomu radši nějaký takovýhle nazouvačky. A mám tam jedný vehlídlí na zaláči, ale bohužel jako je neměli. Už je dlouho nemají v mý velikosti. A já jsem vzala tyhle. Vzala jsem tyhle. Já už jsem se v práci zkoušela. Call it spring, tak je to nějaká... Jsou to, prosím vás, 41. A jako bez jakýkoliv prči. Já nevím, abych vám to chtěla ukázat, jo, ale podívejte se, vidíte to? Tohle jsou regulérní bačkůrky, ty. Já jsem do toho dala nohu a já měla pocit, že jdu v nějaký vatě. Ještě se mi to ze žádnejma takovýhlema
já tomu říkám balerýny, balerýnama nestalo vůbec, že by byly takhle měkonký, takhle pohodlný. V žádném případě, naopak, mám pocit takových těch bolestí typu plochá noha, protože samozřejmě balerýny nejsou top jako botičky na nošení, jo. To já jako samozřejmě vím, jo. A tady bych to chtěla, tady... vegan, Cold Spring vegan. Já jsem ani nekoukala, jestli je to kožen... kožen... Asi je to koženkový, když je to vegan, že jo. Mám předpokládat, že to není jako kůže. No nevím, vy se v tom vyznáte možná lepší. Já tady k tomu mám nějakou lepinku. Lepinečka. Ty jsou tak měkonký. Fakt jako nádherný. Nejsou to takový ty typický balerýny s tím velkým vykrojením, to jsem nechtěla, to už si myslím, že se nenosí tak úplně, ale tyhle jako úplná bomba. To je, fakt jsem nadšená i z toho, že mi krásně jako padnou, jo. Tady píšou, jo, že je to z materiálů, který jsou friendly, jako přátelštější k nějakým jako zvířátkům, takže je to nějaká asi koženka teda, no. A jsou to tyhle teda, kdybyste chtěli přesně, jsou to tyhle botičky Samantha, no. Dobí, čamí, já bych tam úplně nalezla, protože z toho pak ty chlupy nesetřesu. Druhou věcí, ze které jsem taky nadšená a je mi tak, fakt by bylo na čase jako nějaký ty kila kurňa fix dát dolů, jo. Je tahle Mikča Tommy Hilfiger a já jsem ji chtěla už dlouho, já jsem ji měla na Zalandu hozenou v takových těch srdíčkách. Je hodně sytě růžová, je taková jako až sytě růžovo-neonová, ale podívejte se, jako já vím, že mnoho lidí nebude... Už mi někdo psal, že se nemám jako obhajovat, že ať si své peníze utrácím za co chci, že je to moje věc, že na mě i přesto rádi, jako i přesto, že na mě rádi koukáte, ať si kupuju to nebo to. Takže já furt mám takovou tu tendenci obhajovat jako nějaký dražší nákup, ale já prostě zjistila, že některé ty dražší věci mají jako úplně jinde materiál, ale jako úplně jinde, než oproti tomu, co koupíte prostě tamhle v CAčku, jo. Ten materiál tý mikiny je úplně bombastický, je to takováhle velká mikča, co se týče nějakého složení, no tam vidíte svetr, to vás asi nepřekvapí, je to 100% bavlna, strašně příjemná záležitost, strašně, je to taková ta jako, žádný aušus, je to taková ta jako, vysokoprocentní bavlna, bych to nazvala po hodně laicku, strašně příjemná záležitost tohleto. A no a poslední věc, no. Vy ho tady vidíte možná takové jako zašlejší, ale je to nádherná, vy ho vidíte totiž tak, takhle je to možná, no, vy ho vidíte totiž přesně tak, jak je vyfocený na to Zalandu. Taková jemná, jemně pastelová žlutá barva a on není jemně pastelový, on je prostě sytě žlutej. On je fakt krásně sytě žlutej, vůbec nevím a nechápu, proč mi to ten telefon nezabírá tak, jak já to zkusím vzít někam jinam. Na tenhle svetr bych fakt chtěla, abyste viděli jako v jeho jako originální barvě. To zkusím vzít, zkusím si otevřít ven. Suráč, ale zkusím... No, tak tady ven, ty kam já to vezmu ven, abyste to viděli, ty oko. Jo, tak jsem to vzala, vidíte to lepší? Vzala jsem absolutně výjimečně. Teda s kulatým vejstřihem, protože mám ráda prostě ty V-čkový, že když už aspoň jako nějaká přednost na mě, tak ať to hezky jako je zdůrazněný. Ale on byl za super cenu na Gant. Protože ten s V-čkovým výstřihem na oficiálním Gantu stojí 3700, protože je to novinkově a je to úplně mimo akci. No, takže jsem vzala tuhle barvičku, no. Takže takhle. No a máme tady kamarádku, tak já jí budu přát, aby hodně rychle utekla, než jí zbystřejí kluci totiž.
jsem dorazila z práce a já vždycky mám jako takových 10-15 minut, kdy se jako převlíknu a na chvilku si jako hojnu a odpočinu. Šťapinkuje. On je prostě závisláček, on nás jako potřebuje, no. Takže jako potřebuje vynahradit to, že jsme byli v práci. Ty jsi, jak vrní, hejte, slyšíte? Čemíčku. Žinko. Jsi takový na mámě. Šplácný. Jestli to nebude jako někomu vadit, takový závěr. Chlupy ve voku. Ty čepinkuj, ty jsi spokojený. Jsi spokojený. Lásko naše. No čepinkuješ, jo. Ty se brouče, pojď. Umozníme bradinku? Bradinku? Mazli mámo a nenatáčej. Jsi mámi bobešek? Jsi mámi? Dobíčku? Dobí? To by asi stačilo, že? Krásný čtvrtek. Já jsem musela udělat aspoň nějaký závěr v tomhle nádherném ranním slunci. Mimochodem jsem udělala na Instagramu takový hashtag jako zachraňme rtěnky a každý den prostě si tu rtěnku nandám, i když to budu mít pod tím jako podělaným respirátorem. A dneska je fakt nádherně. Ježiš, dneska je nádherně. Jsem tady na pumpičce. V Lounech. A čeká mě dneska takový trošku náročnější pracovní den, protože vzhledem k tomu, že je vlastně pátky a pondělí je všude zavřeno. Kromě čerpacích stanic a nějakých jako pidikrámků, nebo netuším úplně, jak ta výjimka jako je. Tak jako samozřejmě bylo nutno objednat strašný rachot cigaret a strašný randál alkoholu, piva a zboží. Takže jako středa, čtvrtek, který bývá jako na pumpách takový jako odpočinkovější, co se týče mojí práce, tak tentokrát jako Takže vám přeju hezký den. Já to mám na ukázku pár věcí, které bych vám chtěla teda jednak ukázat a něco vám o nich povědět, jo? A potom spolu odpoledne půjdeme dodělat ten dort a myslím si, že tím ukončíme tenhle vlog, který bude hodně pečící. Ještě jedna věc, kterou bych vám chtěla říct. Pár z vás se zlobilo u posledního videa ohledně drogérie zde, že tam zase zlobí ten zvuk. Já se vám strašně omlouvám. Věřte tomu, že není nic horšího pro člověka, který natáčí videa jako jsem já. A když si koupí prostě foťák, na který jako šetřil dost dlouhou dobu, protože foťák jako za 25 tisíc prostě si nevycucáte z prstu za měsíc a zlobí vám prostě zvuk. Já jsem zjistila, že ten foťák zesiluje zvuk pokaždý, když střihnu. A já jsem u posledního videa z drogerii zde musela vždycky ten začátek toho videa významně stlumit a pár z vás se u posledního videa zlobí, že to je strašný. Takže se omlouvám, opravdu věřte tomu, že není nikdo, koho by to trápilo víc než jsem já. Tady v těch videích ten zvuk je dobrý, protože já natáčím všechny vlogy jenom na telefon. Někdo teda při minulém videu mi psal, jestli by šel zvýšit zvuk, že si musí dávat moje vlogy do repráků. Mně to přijde teda úplně zbytečný a jako ptákovinka, ale třeba někdo má prostě ten sluch trošku citlivější. Já si myslím, že ty vlogy jsou zvukově úplně cajk. Ale jdeme, ať už tady nepovídám 10 minut do prázdna. Potřebovala jsem koupit tchánovi dárek.
Protože je to chlap, který rád do sebe pečuje, tak jsem objednala, není to v rámci spolupráce, opravdu jsem koupila. Koupila jsem mu sadu od Hugo Bosse. Já vám to ukážu. Podle mě je tohle jedna z nejoblíbenějších vůbec pánských vůní. Jo. Je nádherná, úplně. A tady je to se sprcháčem a s nějakým dežodorantem. A jenom jsem chtěla, proč vám to tady ukazu. Můj Míša má se Švárou vlastně autodopravu a balíkovou službu. Nebo jsou, jak se tomu říká, dopravcema u jedné jako balíkové služby. A on mi říká, no to ti prostě nepřijde. Dneska je totiž čtvrtek, kdy já dotáčím tenhle vlog. A já jsem to objednávala ve středu ráno a on mi říká, no to ti nepřijde. A oni mají totiž totální masakr, jako holky. Balíková služba, fakt jako masakr. Já bych vám mohla o balíkových službách vyprávět hory doly a fakt jako hustý. A já říkám, hele, Elnino mi to prostě pošle. Já to objednávala teda z Elnina, protože se mě spousta z vás ptá, jaký jako nějaký objektivní názor na Elnino Notino. Já říkám, hele, já na Notinu neobjednávala nikdy, nemám žádnou zkušenost s nima, já objednávám opravdu léta, prostě už nějakých 15 let, od 20, kdy jsem začala vydělávat peníze a no, začala jsem samozřejmě jako dřív, jo. Ale od té doby, co jako dávám jako dárky, parfémy nebo nějakou kosmetiku, tak objednávám na Elninu, jsem s nima spokojená. A vůbec nehraje v tom roli nějaká moje spolupráce s nima. Takže jsem tam objednávala tohle, objednávala jsem to ve středu ráno a říkám, dneska mi to přišlo. Takže jako kdybyste potřebovali fakt nějaký jako rychlodárek, tak já můžu Elninu jedině doporučit. No. Pak tady mám, co se týče žrádla. Byla jsem dneska na rychlovku v Lidlu a v tom Deluxe týdnu mají tenhle můj nejoblíbenější salám. Já to prostě miluju, jako jo. Já miluju salámy s ořechama. Strašně moc miluju salámy s ořechama. To mám také na tu hezkou utěrečku. A mají s vlašskýma a s lískovejma. Vlašáky jsou jedny z mých nejoblíbenějších ořechů a lískový jsou jedny z mých nejmíň oblíbených ořechů. A i tak jsem vybrala s lískovejma, protože ten salám s těma lískovejma je za mě osobně podstatně, ale podstatně lepší. Takže jsem si udělala radost, stál 120 korun nějakých, já ho miluji, já si ho prostě nakrajím večer v telce a budu strašně spokojená. K telce, ne v telce. A potom jsem vám chtěla ukázat jen z ty jako krásnou věci, jo. My jsme byli v Tesku s Míšou, protože jsme potřebovali řešit ještě něco ohledně jako dodávek a aut, co se týče právě jako té autodopravy. A měli tam tyhle krásné utěrky. Tyhle utěrky dvě stály 149 nebo 159 korun. Já je samozřejmě běžně jako používám, ale mám tyhle takový ty jako hodně hezký, ráda jako dekorace k fotkám na Instagram, co se týče pečení. Takže tyhle dvě nádherný, plus samozřejmě bonusem je to, že já veškerý nějaký jako doplňky, výraznější doplňky v kuchyni ladím do téhle mentolové barvy. Potom jsem v Orionu vzala tuhle stírku, protože tím, že budu dneska dodělávat ten dortík, tak se mi teda úplně skvěle hodí. Takováhle ta pevná stírka na to uhlazení těch bočních stran dortu. No a pak jsem si cíleně teda, protože jsem tam tyhle utírky viděla a tehdy jsem si je nevzala, tak jsem si cíleně jela dneska do Orionu pro tyhle. Já mám Orion přímo proti benzínce v Lounech, takže já jsem v Orionu z mýho zaměstnání asi tak jako za 30 vteřin, jo. Což je parádička. A vzala jsem si tam tyhle tři utírky. Jsou takový, jako jsou docela z takového jako pevného matroše, je to teda 100% bavlna, jak tady čtu. Mají tyhle ty skvělé úchytky, jo, že nemají takový ty jako cimprlíny prostě nahoře. Jsou tam dvě tyhle ty puntikatý, jedna tahle střední klasická, prostřední klasická a tyhle utěrky stály 199 korun. A teď vám ukážu něco malinko, protože to samozřejmě bude v rozbalovacím videu, něco malinko z balíku, který mi dneska přišel z drogérie zde. Jedna, která věc, která se mi strašně líbí, no. Takže zdravím Šárinku, Šárinka balí v drogerii zde, baleno s láskou, tvá Šárinka, to je krásný, ne? No a pak vám chci ukázat nějaký věci, protože vás možná zaujme to, že drogerie zde docela významně, ale významně rozšířila sortiment, už teda některé věci od téhle značky měly, jo, ale teď výrazně jako rozšířili sortiment vůbec téhle značky a je to značka Dr. Beckmann. Netuším, jestli to dobře čtu, ale myslím si, že by to po německy mělo být jako jakž tak správně. A některé věci,
které mě tam zaujaly, pasta. Tohle je nějaká ultrasilná čistící pasta, je to spíš teda, oproti růžový pastě je to podstatně tuší, oproti Pierkovi, Pierre Derjean, který je přírodní z Wonderful, je to podle mě zase jako, to není úplně tak jako tvrdý, tuhý, tak jsem na to zvědavá, mimochodem moc hezky to voní. Pak věci, který, na které já jsem se těšila úplně nejvíc, jo, tohle, prosím vás. Tohle jsou bělící sáčky, ultrasilný bělící sáčky, jsou v tom dva kousky, vy vhodíte ten bělící sáček do, jako do bubnu pračky nikam jako dozadu a po vyprání ten zbytek, co z toho zbyde, normálně vyhodíte do běžného odpadu. Mělo by to fakt výrazně jako bělit prádlo, já jsem si vzala 3 balení, takže má budu mít 6 těchto sáčků. Není to nějak úplně drahý, já si myslím, že to stalo nějakých 50-59 korun, nebo kolem 50 korun určitě. Věc, která u nás nesmí nikdy chybět, samozřejmě takovýhle ty refreshovací ubrousky na černý prádlo, pak od Fajnu tyhle color magnet, já je mám strašně ráda. Ale je tady něco, co jsem chtěla ukázat. Mimochodem tam měli, prosím vás, nebo nevím, jestli pořád ještě budou mít, až budu vydávat tenhle vlog, jo, ale tenhle můj korál, který ode mě znáte už horem dolem, podle mě s tím víc otravnější být nemůžu, tak mají za 98 korun v akci, takže jsem si vzala 2 kusy. No ale co se bude líbit vám, který má teda či takový jako šetrnější věci, tak doktor Beckman má tuhle jako vícekrát použitelnou utěrku proti zabarvování prádla. Tohle je takový hadřík utěrka, vidíte, je to takový jako ručníkoidní nebo žinkoidní a je to až na 30 použití, což je určitě šetrnější, určitě lepší než tyhle ubrousky, který ti, kteří vyznávají jako víc jako ekologičtější domácnost, úplně nepoužívají, tak tohle by pro vás mohlo být jako takovou příjemnou variantou. No, já jsem z toho byla nadšená, mně se to strašně líbilo, takže jsem to vzala. No a co mám tady dalšího, vám neukážu, protože to už uvidíte ve videu. Já si jdu dodělat jeden nechtík na té ruce, která drží ten mobilní telefon, protože mi dneska při uklízení zboží prostě uletěl nikam jako do neznáma. A potom se spolu vrhneme na dodělávku toho dortu. Na to jsem teda extra zvědavá, protože jsem dneska ráno mixovala těžkou Paříž, což je pařížský krém, ale takový ten hutnější. A to je tak čokoládový, že doufám, že se potom budou všichni oblizovat až na půdu.
Takže jak jsem slíbila, tak tady spolu v rámci možností v některých záběrech doděláme ten dort. Já jsem včera natáčela bez zvuku ten začátek, protože Míša tady dělal nějaký věc, jak jsem ho nechtěla úplně rušit svým jako svojí kecávačkou. Každopádně, korpus teda jsem dělala podle kuchařky týhle, Lucie, dorty. Já ji mám z Albatrosu a je to přímo recept na schwarzwaldský dort. Dělala jsem dvojnásobné množství. Jo, podívejte se. Jak je ten dort měkoulinkej, to je nádhera. Dopekla jsem, nechala jsem úplně vychladnout, zabalila do folie a šli přes noc do ledničky, tak, jak by se to mělo se všema korpusama dělat. Ideálně, pokud budete péct dort a budete vědět, že ho potřebujete na pátek, tak všechno začněte dělat ve středu. Celkově je doporučený ty korpusy dělat opravdu 2 dny před, takže upéct ve středu, nechat krásně do čtvrtka odležet, ve čtvrtek naplnit ideálně nějakou směsí, která je taky dělaná den dopředu a nechat hezky proležet do toho dne, kdy máte dort odevzdávat, kdy už ho většinou jenom nazdobíte. To je jenom takový tip, těch dortů jsem nedělala moc, jo, takže zase nechci tady úplně machrovat, ale je to nejlepší. Já budu plnit tenhle dort touhle těžkou paříží. Tohle krém těžká paříž je taková ta lehká paříž, která je klasická, jako nějaká čokoláda, smetana. A to je samozřejmě taková ta úplná klasika. Tohle je těžká paříž, do který vlastně do tohohle množství, který já tady mám, který je podle mě ideální opravdu na dozdobení celého dortu, je potřeba strašně moc věcí. Je tam potřeba 500 ml smetany, já budu lovit z paměti. Jo. 500 ml smetany, pak je tam potřeba asi 300 gramů cukru, pak potřebuje, já vám to vypíšu, prosím vás, sem takhle, to budete mít tady, to budete mít vypsaný. A vlastně se začíná tím, že zahřejete šlehačku, dáte do ní cukr, dáte do ní 100% tuk, hezky to jako rozehřejete, potom tam nasypete kakao v tom množství, ve kterém má být, myslím, že no, je ho tam dost, a pak do toho necháte rozpustit hořkou čokoládu. Tohle musíte fakt důkladně míchat, ono to kakao musí být dokonale v tom jakoby provařený. Necháte vychladnout, nejlépe přes noc. A potom, já jsem to dělala dneska ráno, do toho vmícháte 200 gramů změklého másla, vymixujete 200 gramů změklého másla. A vyjde vám vlastně takováhle, jako úplně to mám, takováhle nádherná prostě, chutná, víte, jak to chutná, chutná to úplně stejně, ale nevím, jestli to někdo zná, no někdo, většina z vás to bude znát, ale jestli to někdo znáte tak jako důkladně, protože můj Míša miluje všechno, co je čokoládový. Tohle je dort teda pro Míšovýho taťku, protože má dneska 1. dubna narozeniny a tohle chutná úplně stejně jako čokoládová zmrzlina Carte de Dor, ale úplně stejně jako taková ta červená s těma cucíčkama. No, takže jsem se rozhodla, že tchánkovi udělám dort. Takže tak, no. Teď to musí trošku povolit, já jsem to měla vlastně přes den, co jsem byla v práci v lednice, teď to trošku povolí. Ještě budu, mám tady takovou nějakou domácí višňovou marmeládu, tak tu zkusím ještě rozvařit a tou budu potírat ten dort, protože si myslím, že jako višňová marmeláda s čokoládou by mohly jít do sebe a chci, aby ty těsta byly vláčný. Mám tady pak nějaký maliny, mám tady jahody, ale chtěla bych to zdobit takovým zvláštním stylem, který mám už dlouho uložený na Instagramu. No, tak uvidíme. Já vám něco budu v průběžně natáčet, už asi spíš jako bez zvuku a pak nějaký samozřejmě okecávačky. To bude, nebojte se. Sobotní ráno. Vy se teď určitě divíte, že jste nedostali nějaký pořádný postup stavby a zdobení dortu. Já vám k tomu musím povědět jako historku. Já jsem vypla to natáčení a že jdu teda rozřezávat ten dortik
mazat ho krémem a tak dále. No a prostě jsem zjistila, že ta těžká Paříž je opravdu na rozmazávání po dortu v celku jako nic moc. Ideální v tomhle případě u nějakého hodně těžkého krému a měkkého piškotu, moje úplně zkáza mýho celého dortu, je, když tu náplň tam dáváte sáčkem zdobícím. Prostě takhle kolem dokola to vyplivnete, prostě na to položíte další těsto, zase projedete další těsto. Už jenom to rozmazávání toho krému po tom dortu jsem věděla, že je trošku průser, protože fakt ten švarcvalský korpus byl lehonkej, hezký měkonkej, jak jste viděli, a hodil by se na to nějaký lehký krém. Takže, abych to shrnula. U zdobení to, nebo u zdobení, u stavby toho dortu jsem třikrát brečela. Jednou jsem poprosila Míšu, aby v rámci záchrany našeho vztahu vůbec na mě teď jako nemluvil a nechcete, jako přísahám Bohu, nechcete vidět, jak jsem vypadala já, moje oblečení a půlka kuchyně, která byla totálně černá, čokoládová, všude, na zemi, na skřínkách, všude čokoláda. Mně se totiž ten dort samozřejmě pod tou vahou toho krému neustále bortil. Takže já už, když už jsem jako jednou jsem ho měla už obtažený čokoládou dokola, nahoře čokoládu a teď vidíte, prostě teď stojí ten dort a vy na něj koukáte a on dělá. A já, to je normální záchvaty hysterický, já jsem tady byla a brečela. Psala jsem kamarádce, říkám, já jsem prostě místo dortu udělala nějaký čokoládový hof a prostě já jsem úplně taková kráva. No, takže nakonec jsem ten dort z klasického 20 cm korpusu jsem udělala asi tak jako 15 cm dort v šířce, protože jsem ho ořezala. Jak mi ty korpusy jako spadly, tak už mi nešly narovnat na zpátek, tak jsem to prostě ořezala, pomazala, zapíchala jsem do toho špejle a dala jsem to dolů do lednice na několik hodin aspoň zatuhnout, abych s tím mohla aspoň trošku pracovat. A pak už mi nezbylo vlastně nic jiného, než to kolem dokola osázat těma čokoládovými vločkama a nahoru jsem dávala nějaký ovoce s Lindt kuličkama. Moje představa byla takovej ten, jak jsou teď hodně jako in, takový ty vykouslý dorty, kdy vy vlastně jako do toho dortu vykousnete takovou část a tu část vyplníte nějakýma čokoládovejma proprietkama nebo nějakýma takovýma těma želé diamantíkama, obtáhnete to hezky zlatou barvou, že to vypadá vlastně jako drahý kámen. No tak tentokrát by jako představa versus realita byla fakt úchvatná. A musím říct, že jako tenhle dort mi dal strašně zevrat. Co se týče chuti, tak dobrý. Byl ultra kakaovo-kakaovej. Ale dobrý, no. Takže to taky k vyprávění ohledně mýho dortu. A to by bylo asi z tohohle vlogu úplně vše. Jsem probudila. My jsme tež, abyste viděli všichni, Velikonoce u nás tráví ségra s Adamem. A segra se vám nechce ukázat. Abyste viděli, jak jsme jako roztomilí po ránu, jo? A abyste, kdo by chtěl jako pindat, tak jsme všichni po testu, takže... Ona vypadá teď jako máma, úplně, vypadáš jako máma. A ty jsi roztomilá, ty nevypadáš špatně. Takže, jako říkám, 4 dny doma a myslím si, že by nám jako bylo smutno, už jsme se neviděli. Čas jsme spolu netrávili, protože segra s Adamem jsou zvyklí u nás trávit téměř všechny víkendy v letě, v nějakým letním jako počasí nebo hezkým počasí. A my jsme fakt tu karanténu a ten lockdown dodržovali jako dost významně přísně, takže segra k nám vůbec nejezdila. A tedy jsou ty 4 dny, jak jsme řekli, hele, uděláme si všichni testy, všechno dopadlo v pořádku a jsme sice zalezli v baráku, nikam nechodíme, takže, ale oni mastějí karty. Já si tady dělám, co potřebuju a všichni jsme spokojení. Jo, nebo obhajuj se. A, ne, a nemám se furt v My se obhajovat. testujeme v práci všichni. No, no a to je zase Pořád. taky. Takže a testy dneska můžete koupit všude. Já jsem včera koukala, nebo předvčírem, že mají testy. Všude. No úplně všude.
Někde jsem byla v nějakém krámě, úplně mi překvapilo, že tam je test. No v Lidlu je měli, ale oni je teď povinně mají mít všechny obchoďáky, jestli se nepletu. No, takže dneska v sobotu ten vlog ukončím asi a já jsem chtěla říct, že kdo z vás jako chce péct nějaký první dort, tak jako samozřejmě věřte si určitě, ale jestli se vám nepovede, nebo jestli se s ním cokoliv stane, budete říkat, ježiš, ten a ten jako peče a má to tak hezký, ježiš, má na všem se může něco posrat. Já jsem teda evidentně jako zářný důkaz toho, že se všem může něco posrat. Čamíče. Takže tak, no. Tak já tenhle vlog ukončím, mějte se krásně, budu ho vydávat zase asi v neděli, nebo v vlastně co za dny, tyhle. Asi ho budu vydávat na velikonoční pondělí nejspíš. Tak jo, tak vám přeju krásný zbytek toho zbytku týdne. Oni se tady zase čam z doby mordujou, jo, od rána. Po nás hupsali v posteli, tyhle, jako probuďte se, tyhle, my už jsme jako vzhůru. Jsou strašní miláčkové. Takže já půjdu dělat nám se ségrou pořádný kafe. Pořádnou snídaní. A kdybyste chtěli vědět, jak venku prší. Venku prší ségr. To nemůžeme jít na procházku, nebo musíme počkat. No, vidíme. Tak jo, mějte se, ahoj.